Jirko, tak vítaj v Las Vegas. Mal si teraz veľmi rušný týždeň. V sobotu ťa draftovali Vegas Golden Knights. Kde si bol, keď si sa to dozvedel? A byl jsem na intru v Budějovicích, jsem tam byl zrovna sám a sledoval jsem to a potom, když mi zazvonil telefon od agenta, že mě draftovali Vegas, tak jsem byl úplně nadšený z toho. A kedy si potom dostal pozvanie prísť na tento rozvojový kemp? A asi 2 hodiny na to mi zavolal agent, abych si udělal estu a připravil se na to, že v pondělí budu odlítat a že sem přiletím. No. Takže v pondelok si prišiel do Las Vegas? Jo, v pondělí jsem odlítal a večer jsem přiletěl. No. A mal si už nejaký čas prezrieť si aj nejaké turistické atrakcie, či zatiaľ len hotel a štadión? A jenom hotel a stadion. A už máš za sebou 3 dní tréninkov. A ako ťa hodnotia tréneri? To já nevím, ještě jsme se spolu takhle nebavili, ale určitě se k tomu dostaneme. A vieš, kedy asi sa budú s tebou o tom rozprávať? A myslím si, že zítra ráno nebo zítra večer, to se dozvíme. A realisticky, aké sú tvoje ciele pre túto budúcu sezónu, kde ju pravdepodobne stráviš? Tak chtěl bych se zlepšit co nejvíc, jak to půjde. Chtěl bych se prosadit někde v americké juniorce, v USHL. Když se to nepovede, tak v Ačku v Budějovicích a zlepšit se, jak to jde. No. A čo si zatiaľ myslíš o Las Vegas a o ich fanúšikov? Bol si prekvapený, koľko ľudí sa na vás prišlo pozrieť? Je to neuvěřitelný, že se přišlo podívat tolik lidí. Město je super, je to město hazardu, no. Už jenom na tom hotelu to je vidět, kolik tam je těch heren a kasín a líbí se mi tady hrozně. Takže určite by si chcel spraviť tým jeden deň. Tak to je jasný. A z tých hráčov, ktorí sú práve teraz na súpiske Vegas Golden Knights, vieme, že ešte sa to asi veľa pomení, ale zatiaľ z tých mien sú tam niektorí, s ktorými by si veľmi rád zahral, niekedy v budúcnosti a prečo? Tak určitě tam je Marc-Andre Fleury, který má Stanley Cup už, je to neuvěřitelný, výborný brankář a určitě bych ho chtěl poznat a být s ním na ledě. A aký je tvoj hráčský štýl? Ku komu by si sa v NHL prirovnal? Tak nejvíc bych se chtěl přirovnat k Holtbymu, ale to nejde, protože ten je úplně někde jinde než já. A myslím si, že asi k Mrázkovi, ale chtěl bych být nejvíc jak Braden Holtby. Dobre, ďakujem. Zač.